Vítejte v Rožnově. Ve městě s bohatou historií v samém podhůří Beskyd se možná nachází váš nový domov. Naproti nemovitosti se nachází škola a nedaleko také autobusové nádraží pro snadné a rychlé spojení s okolím. Tento unikát byl vystaven v roce 1932. Objekt se nachází na pozemku o výměře 1416 metrů čtverečních s velkorysou užitnou plochou 463 metrů čtverečních. Z toho obytných je 266 metrů čtverečních. Umístění podél protékající Bečvy přímo vybízí k idylickým procházkám. Multifunkční nemovitost skvěle poslouží jako vícegenerační bydlení. Reprezentativní bude i jako sídlo podnikání nebo úspěšné privátní praxe. Interiér je zařízen původním nábytkem a nabízí skvělou příležitost pro citlivou renovaci. Cítíte to kouzlo? Přijďte si jej vychutnat osobně. Těšíme se na vás.